Kapitola 0 až 20b, strana 12, cvičení 1. První slovní úlohu jsme již vypočítali, tak se pustíme do té druhé a přečteme si Maminka má 20 korun a koupí jednu okurku. Poté koupí jeden kedluben. Kolik korun? Mamince zůstalo, máme přečteno, jdeme na znázornění. Takže 20 korun má maminka, 20 prázdných koleček. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, oddělím desítku, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, oddělím druhou desítku. Tak a vidím, že nejdřív kupovala okurku, potom kedluben, tak si na to vemu dvě pastelky. Tak, okurka. Okurka, kolik pak stojí? 10 korun, takže za okurku zaplatím 10 korun. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 a potom kedluben, ten stojí tady 7 korun. Takže ještě 1 2 3 4 5 6 7. Výborně. Znázorněno máme a podle znázornění vypočítáme. Maminka měla 20 korun, 20. A když nakupovala, tak jí penízky ubývaly bez. A teďka, bez čeho? Bez peněz za okurkilu to bylo 10 korun, jestli si dobře pamatuju, ano, minus 10 a potom ještě minus peníze za kedlubnu. Tak to bylo 7 korun. Výborně. Tak a můžeme vypočítat. 20 minus 10 rovná se 10, minus 7 rovná se 3. Tak a jdeme do peněženek. Tady je 20 korun, tady 5, 15, 20, také 20 korun. Tak jdeme zaplatit. 10 korun. 10 korun. Za okurku 7 korun. Za kedlubnu a opravdu nám zůstaly 3 koruny. Tady je to složitější, takže 20 korun, 10 korun dávám. Za okurku 7 korun dávám. Za kedlubnu, tak a mám tady 3 koruny. Ještě musím doplnit odpověď, nejdříve si ale přečtu otázku. Kolik korun mamince zůstalo? Odpovídám. Mamince zůstalo tři koruny. Možná, že by tam mělo být spíš napsáno, zůstaly tři koruny.